Já vůbec nechápu, co tady předvádí Fialova vláda, co se týče Ukrajiny. Takže i podle polských údajů, jenom v Polsku se zdržuje 371 tisíc Ukrajinců v branném věku, které podle ukrajinských zákonů, podle zákonů té vaší milované Ukrajiny, podléhají branné povinnosti na Ukrajině. V České republice jsou další 10 tisíc a celkově v Evropě, jak jsem si přečetl, je to cirka 750 000. Takže vy z nás děláte úplný užitečný idioty z občanů České republiky. Vy na jednu stranu posíláte na Ukrajinu z peněz českých občanů, zbraně a peníze Ukrajině a Ukrajincům a zároveň Ukrajinci masově, mluvíme o 100 000 Ukrajincích, odmítají bránit svoji zemi a odmítají bojovat na Ukrajině. Já je chápu. Já ty Ukrajince chápu, že nechtějí bojovat za Američany. Ale proč má český občan platit ze svých daní desítky miliard na Ukrajinu a Ukrajincům, když oni sami nechtějí bojovat? A masově, to není o jednotlivcích, to je o 100 000. Přestaňte z nás už dělat užiteční idioty. Paní Černochová, ministryně obrany z ODS, pan Fiala z ODS, pan Rakušan ze STANu a celá vládní pětikoalice. Já říkám, je potřeba ukončit posílání zbraní a peněz na Ukrajinu, protože sami Ukrajinci nechtějí už bojovat. Je čas zahájit mírová jednání. Proč my máme krvácet za Ukrajinu a Ukrajince, když oni sami nechtějí bojovat? Přitom sama Ukrajina řekla, tento týden to řekli, že nutně potřebují do konce roku, teď hned, 100 000 bojeschopných mužů do ukrajinské armády a do konce roku 200 000. Ale oni tady jsou. Ale nechtějí bojovat na Ukrajinu. Znovu říkám, já je chápu. Já bych za skorumpovanou Ukrajinu taky nebojoval a za cizí zájmy. Ale v tom případě jim neposílejme už žádné peníze a zbraně. Ukončeme to. A samozřejmě ruku v ruce s ukončením konfliktu na Ukrajině je potřeba ukončit i povolení k pobytu těm ukrajinským uprchlíkům. Protože kde není válka, tak se samozřejmě můžou logicky všichni vrátit a už se na to nemůže nikdo vymlouvat. Takže já bych chtěl opravdu důrazně požádat Fialovu vládní pětikoalici, aby přestala okrádat české občany. Protože nemá to žádnou logiku, když sami Ukrajinci nechtějí bojovat. Potom by muselo být vysvětlení už nějaké jiné. Proč za každou cenu posíláte ty české miliardy z našich daní na Ukrajinu? Že z toho sami něco máte. Protože to nemá logiku jinak. Sami z těch kšeftů asi něco máte. Nevím co, politicky, finančně, možná pro svůj dobrý pocit, to já nevím. To nevím. Ale nemá to žádnou logiku v této zcela zřejmé situaci. Tady bych připomněl průzkum, který proběhl i mainstreamovými médii, že 68% Čechů chce ukončit válku na Ukrajině i za cenu, že Rusko získá část území. Je to 68% občanů České republiky. Ne Okamura. Já to říkám od začátku, že to máme ukončit. A to jsem neříkal ani s ruskýma územíma. Ale čeští občané si myslí 68%, že je potřeba ukončit tu válku na Ukrajině i za cenu, že Rusko získá část území, kde ale žijí Rusové, že etničtí Rusové, že logicky. Kteří nechtějí být součástí Ukrajiny, samozřejmě. To se taky nikdo z vás neptal, jestli vůbec chtějí být na Ukrajině. No nechtějí. Oni nechtějí být součástí skorumpovaný chudý Ukrajiny, když můžou být součástí státu, jejíž mateřským jazykem mluví a je v něm vyšší životní úroveň než na Ukrajině. Já říkám, že je nějak vysoká, ale je vyšší. To znamená, já si myslím, že je to úplně jasné. Vy jdete proti většině občanů České republiky. A můžu se tam usmívat, když tady někdo říká o Okamurovi, že něco, nevím, my chceme mír a vy tady plácáte něco o tom, že je někdo proruský, tak to byste museli urazit 68% občanů České republiky, kteří na to mají ještě dokonce konkrétnější názor, jak jsem řekl, nebo ještě více, řekl bych, ten náhled mají ještě více, bych řekl, realistický. A já s nimi souhlasím. Já se nestím za to, že souhlasím 68% občanů České republiky a že SPD jako jediná tady
v tomto tématu zastupuje většinu občanů České republiky. Ano, konec války na Ukrajině. A my říkáme v SPD jasně, chceme mír, ne válce. Říkáme, chceme mír a mírová jednání, ne válce. Chceme mír a normální životy, ne válku a bídu. Máme jasná stanoviska v SPD na tuto záležitost. To není naše válka. Nelžete nám. Premiér Fiala říkal v loni, nebo předloni to říkal, on to lže pořád, tak říkal, že jsme ve válce. Premiér Fiala říkal, že jsme ve válce. Nelžete už. Celá vládní pětikoalice lže. My v žádné válce nejsme. Netahejte nás do války. My žádnou válku nechceme v České republice. My tady máme rodiny, máme tady bydlení, máme tady práci a nechceme, abyste nás zatahovali do nějaké války. Vy jste váleční štváči. Netahejte nás do toho. My nechceme ani posílat zbraně na Ukrajinu, ani nechceme posílat peníze Ukrajincům. My chceme peníze českým občanům, našim občanům, aby naši lidé se měli dobře.